poznej květiny, stromy, zvířátka. To není příkaz, ale název knížky Markéty Vítkové, kterou ti teď budu číst. Tak poslouchej. Budou to příběhy dva, tak mě potom prvním nevypni. První příběh. Záplava semínek. Ježek slavil narozeniny. A měl veliké přání. Chtěl dostat nejkrásnější květinu na světě, aby se z ní mohl těšit každý den. Já chci kytku, krásnou, nejkrásnější kytku. Chci pořádnou květinu, měkkou a vonavou jako moji peřinu. Já chci kytku, nejkrásnější na světě. Dám jí zaječici Báře nebo lišce Markétě. Já chci kytku. A teď ti přečtu druhou pohádku, ale pozor, je zamilovaná. Spisovatelka ji nazvala Lístku, odkud si spadl. Mladý králík blaženě zavětřil. Čichal ve vzduchu vůni jara. Vábilo ho to na výlet. Šťastně a lehce hopkal do míst, kde předtím ještě nebyl. Najednou se zarazil. Spatřil proti sobě něco nádherného a dokonalého, mladou králici s krásnýma tmavýma očima. Kampanula, kampanula, nejsem vůbec žádná nula. Kampanula, kampanula, zvoním, zvoním, hula, hula. Kampanula, kampanula, zvoním modře, zvoním bíle. Kampanula, kampanula, na své zvonky roztomilé. Z jeho snění ho vytrhlo zachrochtání a mlaskání. To se mezi stromy cpalo bukvicemi prase divoké. Přátelsky uvítalo králíka. Ahoj, tebe jsem tu ještě nevidělo. Vždyť jsem tu dnes poprvé, začal vysvětlovat Ferda. Nevynechal nic a s důvěrou se díval na prase. Ale zase přišla špatná zpráva. Habr sice znám, ale kde roste ten nejstarší, to nevím. Chtělo být aspoň něčím užitečné. Tady v tom kousku lesa roste spousta buků. Buků lesních. Padají z nich na podzim lahodné bukvice. Mlasklo prase mlsně. Přidej si jeho list k ostatním. List byl řapíkatý. Velmi mírně nepravidelně laločnatý, široce vejčitý, zašpičatělý, lisí jen při kraji prvitý. Říčky, břehy, rákosiny, zem bohatá na živiny. Co pak je to za noviny? Co tu roste za hrdiny? Iris,